jsem plukovník Ivo Zelinka, jsem velitelem 91. skupiny informačního boje v Olomouci. Nicméně většinu své kariéry jsem strávil u výsadkářů od roku 2004, kdy jsem do Chrudimi nastoupil. Nastoupil jsem na druhou výsadkovou rotu, nejprve jako velitel výsadkové čety, pak zástupce velitel roty a nakonec i po 4 roky jsem té rotě velel. A právě tam jsem se seznámil se 4 z těch 5 padlých vojáků. V roce 2014 už situace v Afghánistánu byla mírně zhoršená. Ten důvod je, že ta západní přítomnost se snižovala, ten počet vojáků, který vrcholil někdy kolem roku 2010, tam bylo 100 000 aliančních vojáků ze západu, tak už byl výrazně menší. Konec konců i provinční rekrutační tým Vlogaru český už rovněž neexistoval, takže ta situace na celém území Afghánistánu určitě už byla zhoršená. Každopádně po celou dobu nasazení v Afghánistánu platilo, že ten jih a východ byl vždycky zhoršená situace oproti zbytku země. No a kluci byli nasazeni právě na tom východě. Z té 5 padlých jsem osobně neznal akorát Davida Beneše, protože sloužil ve 41. mechanizovém praporu v Žaci, ale tu chrudimskou 4 jsem znal samozřejmě dobře. Znal jsem je roky všechny. A u štábního praporčíka i memoriam Jaroslava Leskovana, Lesiho, můžu říct, že jsme postupem času se stali i kamarády. Já když jsem nastoupil do Chrudimi v roce 2004, tak on, byť nebyl pod mým velením, byl na jiný četě, tak mě působil trochu jako mentor. Jo? Radil mi, jak se u těch výsadkářů mám protloukat, co dělat, co nedělat a tak dále. Ten vztah postupně přerostl v kamarádství, protože jsem se pak s ním radil i o věci, které s armádou neměly vůbec nic společného. A konec konců pak jsme spolu byli nasazeni na 3 zahraničních misích, jednou v Kosovu a potom 2x v Afghánistánu, takže prožili jsme spolu dobrý i zlý. Znám jeho rodinu, znám jeho syna Patrika, který když vlastně Lesi padnul, tak byl předškolák, dneska je to středoškolák. A znám jeho ženu Janu, jo, takže tam určitě ty vazby jsou největší. Každý se s tou událostí vyrovnal po svém. Já osobně, pro mě to bylo asi nejobtížnější na to první výročí. My na ty výročí vždycky kolem toho 8. července jezdíme s klukama z druhé výsadkové roty po těch hrobech padlých. Jedeme na 3 místa, protože 4 výsadkáři chrudimští, ale jsou 2 jsou pohřbený na jednom hřbitově hnedka vedle sebe. Mimochodem na moc pěkným lesním hřbitově nedaleko Hradce Králové. Děláme to pravidelně a zároveň pravidelně, když ta pěta skončí, tak máme akci na letišti výsadkového pluku, s nějakým jako hudbou, pouštěním a vzpomínáme na ty kluky, ale vzpomínáme na ně s úsměvem na tváři, jo. Není to nic uslzeného, ty kluci takový nebyli, hrozně by to nechtěli. A tenhle rok jsme to měli 4. července a večer jsme znova měli tu akci na letišti a přijeli tam i některý z rodin těch padlých, od Bennyho tam byl bratr a Jana od Lesiho. Takže přece bylo to kulatý výročí, tak jsem zaspomínil, jak to strašně rychle uteklo. Protože já třeba Patrika, čili syna od Lesiho, znám jako primárně jako předškoláka, když jsem například ho krmil hroznovým vínem pod stolem na svatbě. A dneska je to kluk, který končí střední školu. Takže to uteklo to hrozně. Jsou situace, kdy si sobecky jako říkám, Lesi, jak to, že tady nejseš, teď bych potřeboval tvoji radu. Dost by mě zajímalo, co si o tomhle tom myslíš, co by si teďka dělal, ale hod, to nejde, dá se nic dělat. Takže to je hod, s čím musíme my, jejich kamarádi a ty rodiny žít. No. Myslím si, že je důležitý, pokud na těch 5 padlých kluků vzpomínáme, tak by to jako nemělo být se slzou v oku. Jo. Oni takový prostě nebyli. A mělo by to být jako s úsměvem na tváři, byť se to může znát jako ne úplně intuitivní.
A ten způsob jsme vlastně vymysleli necelý rok poté od té tragické události. V Americe, v americké armádě existuje tradice hero workoutů, který připomínají, jsou nějaké cvičení, který připomínají jich jako slavní padlý hrdiny. Asi nejslavnější je Merv na památku jednoho padlého Navy Seal z operace Red Wings právě v Afghánistánu. A jediný český workout, který je certifikovaný to mezinárodní federací, je workout Lesy. Ten workout je vymyšlený, jako nenáhodou, jak je vymyšlený. Lesy totiž těm svým zraněním odolával plných 5 dní a těch kluků bylo 5. Takže je to 5 kol z 5 cvičení. Je to kombinace cviků s vlastní vahou, se zátěží i něco aerobního. Začíná to 30 angličákama, potom je tam 20 dřepů s činkou, 10 striktních schybů na hrazdě, potom 200 metrů běh a nakonec jeden šplh po laně bez přírazu, takhle 5 kol. My to každý rok jedeme právě mezi tím 8. červencem a 14. červencem. 8. července, protože to se to stalo, a 14. července vydech Lesy naposledy v ústřední vojenské nemocnici. A za ty roky se do toho zapojila široká veřejnost, to mám jako strašnou radost. Takže pokud někdo chce připomínat ty kluky s úsměvem na tváři, teda v propoceném triku, tak tohle je ten nejlepší způsob a jsem si naprosto jistý, že jako Lesy by tohle ten způsob skutečně ocenil. Já jsem vlastně zmínil, že poté, co jsme se to dozvěděli na těch padákových sekocích do vody na Seči, tak já už potom večer jsem nejel zpátky do Žatce, ale zůstal jsem chodími a s klukama z druhé roty jsme si sedli u piva na zahradě jednoho z nich a jako přemýšleli jsme, co budeme dál dělat, protože pokud se taková situace stala v minulosti, tak typicky byl jeden výsadkář, čili nebylo tak těžký se o tu rodinu postarat, vybrat peníze sami mezi sebou. No ale jako nám došlo, že jako 5 najednou to nezvládneme. Takže co teďka dělat? Takže ta myšlenka, že bychom udělali nějakou charitativní sbírku, vznikla na té, řekněme, party na té zahradě. No a teďka jak na to, že jo? Protože nikdo s tím neměl žádné zkušenosti a jako vzpomeňme si před těma 10 lety, jakoby ta armáda nebyla kdo ví jak populární, zejména v souvislosti s těma misema, takže jsme se báli, že pokud něco taky uděláme, tak to může být docela neúspěch a ostuda. Ale řekli jsme si, rodině 5, tak potřebujeme vybrat aspoň 500 tisíc korun, aby to nebyla ostuda, aby jsme se nemuseli stydět jako sami před sebou a před těma rodinama. No. Já jsem se té organizace ujal, protože jsem byl jejich bývalý velitel, byť už v té době jsem byl rok a půl v Žatci. Ale jak jsem říkal, neměl jsem s tím absolutně žádné zkušenosti, takže jsem si naivně myslel, že prostě otevřu transparentní účet, nějak to vyhlásím a lidi tam budou posílat peníze. Tak to jsem si založil, měl jsem připravený veškerý tiskový materiály. No ale jak po tím návalu emocí jsem to nekonzultoval s nikým, kdo o tom něco ví. Tak jsem to potom řekl svému tátovi, který je právník. Takže řekl, ono, tak to je super nápad, ale to je nelegální, to není možný. Ty můžeš vybírat jenom fyzické dary, ale nemůžeš nic elektronicky. Takže to musíš přes nějakou právnickou osobu. Takže jsem se vrátil zpátky k rýsovacímu prknu. No, svěřil jsem se s tím svým problémem tehdejšímu kaplanovi 4. brigády rychlého nasazení, který samozřejmě jakožto kaplan měl docela blízký vztahy s katolickou charitou, dneska s charitou České republiky. A řekl, že se jich zeptá, že by to možná dokázal nějak zřídit, že vybírají na nějaký ad hoc věci, ale nikdy neměli nic co dělat s armádou. Problém byl, že samozřejmě ten čas příletu těch rakví se blížil a my jsme to furt jako neměli jako posvěcený od nikoho ze zhora. Protože samozřejmě ta armáda se toho taky bála, protože bylo to něco bezprecedentního, mohlo skončit neúspěchem, mohlo to být PR průšvih, bála se zpronevěry, protože najednou jako major Zelinka, že by vybíral 100 tisíce korun, jo, jak to bude dělat. No, bylo se to blížilo, blížilo a my jsme teda už jeli na to letiště, kde měly přistávat ty rakve.
A my jsme tam čekali a já jsem měl připravený veškerý tiskový materiál elektronicky vytištěný sebou a furt jsem nevěděl, jak to udělat. No a naštěstí tam stál, protože na ty rakvy už taky čekal, generál Petr Pavel. A tak jsme nějak dali řeč s mým tehdejším velitelem brigády, s plukovníkem Hlaváčem, dneska s generálem poručíkem Hlaváčem. Říkali, prostě Ivo, teďka máš jako poslední šanci, je tady engéž, 10 minut tady bude čekat, nemá nic na práci, tak to zkusme, ho oslovit a uvidíme. Tak jsme tam šli společně, já, kaplan a právě velitel brigády, plukovník Hlaváč. A NGŠ, dneska prezidenta Petra Pavla, jsme s tím letím oslovili. On samozřejmě správně, co měl udělat, měl říct, pane Mare, to je super nápad, tak přijďte jen při nahlášení, vysvětlete mi to, vemte si podklady, já rozhodnu. No, on jako chápal naléhavost té situace, takže po té, co se poradil se mnou a s tím kaplanem, ten mu vysvětlil, že s tou charitou je to domluvený, jsou ochotný do toho jít. A tak po 5 minutové konverzaci byl ochoten se rozhodnout na místě, zariskovat pro tuto dobrou věc. A dal mi k tomu požehnání, řekl, jako pane Jara, já věřím, že víte, co děláte, tak mě nesklamte. No a ty rakve už skoro přilítaly, takže já jsem, když jsem měl to požehnání, jako vysprintoval do přenosového vozu České televize, kde čekal Karel Rožánek, s kterým jsem to měl dopředu domluvený, že jsem, když tu, ten souhlas dostanu, tak on to dá do vysílání a skutečně se mi podařilo toho žlutého proužku dole dát to číslo konta, vysvětlit ty okolnosti a podobně. A jenom ten první den se vybralo přes 300 tisíc korun. Takže potom ta naše obava, že se nevybere dost, byla úplně lichá, protože od toho července do září, kdy jsme tu sbírku končili, se vybralo přes 5,5 milionu korun. Jakoby, i na základě toho potom mohl vzniknout ten vojenský fond Solidarity, protože když to teda skončilo, tak se mě náčelník generální štáb Petr Pavel pozval k sobě na generální štáb, nějaký krátký pohovor na dojmy ohledně té sbírky. Já jsem si týden myslel, že mi chce prostě jenom poděkovat. No, ono to úplně nebylo. Byť mě teda taky samozřejmě poděkoval, ale bylo evidentní, že v té době už měl v hlavě plán na ten vojenský fond Solidarity. A skutečně ani ne 3 měsíce poté si mě pozval do integrovaného pracovního týmu, kde potom jsme ten vojenský fond Solidarity několik měsíců vymýšleli a na jaře v roku 2015 kvůli tomu vzniknul. Osudy vojenského fondu Solidarity samozřejmě sleduju, protože je to pro mě srdcová záležitost. Stál jsem jako doslova u jeho vzniku. Jsem hrozně rád, že od těch skromných začátků se posunul neskutečným způsobem. Nejenom, že jako dokázal vybrat už desítky milionů korun, ale zároveň dokázal jako miliony korun rozdat v úvozovkách no, pomoci těm rodinám, ať už padlých nebo nějakých ohrožených rodin vojáků. Což je jako fantastický. Zároveň vnímám to, že to portfolio lidí, který může teďka pomáhat, je širší. Je logický, že když jsme ten statut tehdy vymýšleli, že jsme do toho zahrnuli výhradně vojáky z povolání, protože tam žádný peníze ještě nebyly. Ale dneska už ta situace je jiná, takže jsem rád, že to může sloužit širšímu portfoliu lidí. Samozřejmě i pravidelně ho podporuju, mám takový trvalý příkaz, sice na malou částku, ale trvalý příkaz, že každý měsíc tam jako peníze posílám a doporučuju to jako většině vojáků, protože nikdo neví, v jaký situaci se může on nebo jeho kamarád ocitnout a nikomu bych nepřál tu situaci, kterou jsem zažil, když jsme jako zoufalí nevěděli, co budeme dělat a řešili ad hoc charitativní sbírku, která taky nemusela dopadnout. Jo. Dneska ta situace už je komfortnější.